Ty Michale, jsi nějaký vysoký, ne? No Honza Koller sice nejsem, ale na tu malou kopanou by to stačit mohlo. Tak to já bych se tam ani neškrtla. Čau, já jsem Michal a tohle je Monika. Vítejte zpět u magazínu Starobrno univerzitní ligy, tentokrát u druhého dílu. Začneme třetí ligou, ve které se utkali Boca Juniors a FC Cokoliv. No a jestli se oba týmy pokusili udělat cokoliv pro vítězství, na to se podívejte v následujícím sestřihu. FC Cokoliv v letošní sezóně ještě nevyhráli. Z předešlých 4 zápasů získali pouhý bod. Boca Juniors vstoupili do soutěže 2 vítězstvími, poté ale přišly samé porážky. Začátek zápasu se více podařil Juniors, kteří si připravili 2 příležitosti. V obou případech ale chybělo více štěstí. V 15. minutě už ale branka padla. Jakub Chovan vykoupal brankáře, pohotově zakončil a Boca Juniors vedli 1-0. Gól do šatny ještě stihl ve 23. minutě Jan Pavlík, který přesnou střelou nedal golmanovi šanci. Cokoliv mohli do poločasu snížit, místo gólu ale pouze orazítkovali břevno. Do druhé půle vstoupili lépe zelení, kteří si vypracovali 2 nadějné šance. Skórovat ale zatím nedokázali. Poprvé se gólu dočkali ve 38. minutě. Jakub Brolík se dostal k odraženému balónu a střelou k tyči snížil na 1-2. Navíc 3 minuty před koncem tečí srovnal David Honz, který o chvíli později mohl dovršit obrat. Chtěl jsem to vzít na sebe, že zkusím trefit bránu, protože spoluhráči trefovali hodně nás, tak jsem si říkal, trefím aspoň bránu. Trefil jsem bránu a s brankářem. Takže bohužel to nevyšlo. No. Ani Boca Juniors i přes slibné šance neskórovali a zápas tak skončil remízou 2-2. Šance byly, ale jsme dřeváci, no. Co na to říct. No. Je to škoda, protože máme teď sérii, kdy se nám úplně nedaří, chtěli jsme se chytnout na takovým soupeři a bohužel jsme se nechytli. FC Cokoliv tak stále čekají s 2 body na výhru. Boca Juniors utnuli sérii proher a ke 2 vítězstvím si připsali další bod. Občas, i když se pokusí udělat cokoliv, tak to stačí jenom na jeden bod. Ale i ten se může hodit. A to třeba Drtičům nebo Paralympiakos ve druhé lize. V druhé lize se střetly vyrovnané síly Drtičů a týmu Paralympiakos. Drtiči z předchozích 4 kol dvakrát prohráli a dvakrát slavili vítězství. Paralympiakos naopak zaváhali pouze jednou a v případě výhry se mohli posunout na první místo tabulky. Už od začátku utkání si šli Drtiči tvrdě pro šance, ale pohotovými zásahy Martina Herzoga se jim nedařilo žádnou z nich proměnit. Díky několika nepřesným nahrávkám Paralympiakos v útočném prostoru si Drtiči drželi nadvládu nad míčem, ale na Herzoga za zády se mohli hráči v bílém spolehnout. Jo, jednoznačně, on nás drží celou sezónu, takže jako tam víme, že máme jistotu a je potřeba, aby jsme ještě zapracovali na té fázi vepředu víc, no, bohužel. Ani přímý kop nedokázal prolomit jeho neprůstřelnost a na obou stranách tak zůstal stav po první půli na 0. Až ve druhé polovině hrací doby se Drtičům podařilo zvýšit stav díky střele Ondřeje Červenky. Drželi jsme dlouho bezbrankový stav, což určitě svědčí o kvalitě soupeře, měli neskutečného golmana. Ale po rychlém breaku a takové hodně šťastné střele jsme dokázali vsítit a pak už udrželi čisté konto. I přes snahy Paralympiakos, kteří ve srovnání s první půlí svou střelbu na bránu zvýšili, se jim uspět nepodařilo. Drtiči si tak vybojovali vítězství 1-0 nad Paralympiakos a bodově nyní zůstávají oba týmy na stejné pozici. No tak minimálně brankář Paralympiakos nám dokázal, že na Paralympiádu ještě rozhodně nepatří. To teda určitě ne, ale co první liga? Tam by proti Paralympiádě hráči z Gottwaldova a FC Protest taky protestovali. Zápas první ligy nabídl souboj týmu z chvostu tabulky. Gottwaldov navíc z předchozích utkání nezískal ani bod a hrozivé skóre 1-15 chtěl vylepšit proti FC Protest, který zatím vyhrál pouze jednou. Gottwaldovští si vytvořili první šanci zápasu, ale brankář Protestu střelu vyrazil. Následně určovali tempo hráči v černých dresech, ale gól nevstřelili po kombinační ani individuální akci. A střelec bezprostřední blízkosti chybělo do brány pár centimetrů. Po dalších neproměněných šancích se skóre poprvé změnilo ve 21. minutě. Martin Dřehulka využil volnějšího prostoru, z fotbalistů Gottwaldova si udělal tréninkové kužela a poslal FC Protest do vedení. Hráči ve žlutých dresech mohli do poločasu ještě srovnat, místo toho ale ve 33. minutě navýšil vedení Andrej Luterán. Celý první poločas si myslím, že jsme byli lepší a tlačili jsme, ale bohužel na to tam nepadá a pak doplácíme na jednoduché laxní chyby. Zejména v obraně a dostaneme z toho jeden gól a už se sesypeme.
Vedoucí mužstvo mělo ještě několik příležitostí, jak navýšit skóre. Konečný výsledek zařídil ve 47. minutě opět Andrej Luterán. Mali jsme viac hry, mali jsme veľa šancí, čo sme na konci nepremienali. Môže to byť trošku škoda do budúcich zápasov, takže musíme si aj trošku pozrieť na tú streľbu a zakončovanie. Ale celkovo si myslím, že sme boli lepším týmom, takže zaslúžene že sme vyhrali. Hráči protestu si připsali druhou výhru v sezóně a posunuli se na 6. místo. Gottwaldov zůstává poslední bez bodu. No a nakonec se podíváme na to, jak vypadá celkový přehled soutěže. Ve třetí lize se na prvním místě tyčí Tykadla se 14 body. Z druhé pozice je dotahují Loverboy se 13 body. Hned za nimi rozhodně nezevlí hráči z Hertha Zevlín se 12 body a ze čtvrtého místa bych určitě nedoporučovala jenom dopít a jít týmu Dopem a Pudem, protože z 10 body jsou jejich šance ještě veliké. V druhé lize jsou první pozice také dost vyrovnané. Nejvíc bodů, 11, dosud získali premrhané Talenty. Hned za nimi se setkal pozdní sběr s Valašskými Dřeváky a oba tak zatím nazbírali 10 bodů. No a z 5. a 6. pozice je dotahují vyrovnaní Drtiči a Paralympiakos. První liga už je o něco jasnější. Jak už je zvyklem, nadvládu nad celou tabulkou má Agrostroj se 13 body. Jako téměř nepřemožitelní se zatím tváří do Invincibles s 12 body. Mírný propad pak vidíme na třetí pozici, kde se s 8 body nachází RBSS. No a jak to bude vypadat v dalších týdnech? Sledujte pokračování magazínu a my se na vás budeme opět těšit po 7. hracím týdnu. Čau.